Ten, kdo lásku přirovnal k ohni, zřejmě zažil, jaké to je, když rychle vzplane a stejně rychle se její žár i uhasí. Někdo to prostě přijme, jiný bojuje a snaží se hledat v popelu ohořelé zbytky citů, které se pokouší znovu oživit. Roman byl ten, kdo se opravdu snažil a dlouho, ale ne a ne situaci zachránit. Zašel tak daleko, že přišel o všechno. Tolik se bál, že přijde o svou přítelkyni, až zapomněl, že má taky své potřeby a závazky. Namísto rozjeté kariéry a vlastního bydlení má nyní jen ošklivé vzpomínky na léčebnu a prázdnou peněženku. Přátelé, nejdřív pozdravím vás, protože my jsme přijali pozvání do Nového Jičína a přijali jsme pozvání k dvěma bratrům. Takhle bych to řekl. Marek je ten mladší, Roman je ten starší. A musím říct, že co je podstatou toho celého příběhu, je to, že staršímu bráchovi mladší poskytl azyl. Je to tak? Je to tak, no. Já vím, že se o tom mluví hrozně blbě tady o takových věcech, kdy chlap má před sebou nastartovanou dobrou budoucnost, má vlastně dům vlastní, má přítelkyni, s kterou žije spousty let. Všechno se to schyluje k svatbě a najednou bum, práska, všechno je to vlastně úplně jinak. Chlapi, musím říct taky našim divákům, že jsme si začali předtím tykat, aby to bylo takový jakože svobodnější, protože vykat vám tady v tom případě, kdy jsem tady navíc nejstarší, tak to by mi moc nešlo. A já jsem říkal, že musím se vrátit úplně na ten začátek, na to, jak jsi se kdysi už ve škole zamiloval do Kláry, jak tě Klára učarovala, jak tě Klára nechtěla. Takhle to vlastně bylo potom, když už tě nechtěla a ty si dospíval, tak vlastně jsi našel jiný holky, pak ses teda zamiloval do té své dlouholeté známosti. A teď znovu. Vlastní dům, dobrá práce, všechno fungovalo tak, jak má, svatba v přípravách, do toho mladší brácha, který se snažil postavit takhle na vlastní nohy, aby šel ve šlepě jejich bráchy, pořídil si byt. Ty už máš teďka manželku, čekáte mimino. Jo. Tak to je super. Manželku jsme poprosili, aby tady nebyla, ať nezažívá nějaký slabý chvilky, protože to tady dneska nebude úplně příjemný. No a mě teď zajímá ten moment, který se vlastně popisuje v tom příběhu, který jsi napsal. To znamená moment, kdy jsi šel jednou do hospody a tam si potkal opět Kláru. A to tě změnilo život. Napadlo tě to, že se to může stát? Po těch zkušenostech za tu dobu mě to vůbec nenapadlo, že by se to mohlo stát, když vlastně celou tu dobu, co jsem po ní toužil a ty roky ničemu takovému nedošlo, jak jsem vůbec nepočítal, že mi to bylo osud, nebo já nevím. Jasně. Prostě nepočítal jsem tím takovým. No, osud zasáhl, stalo se to. A Klára vlastně v té době, jak si ji poznal, tak kdybych si to nepamatoval úplně přesně z toho dopisu, klidně mě oprav, tak ona vlastně v dnešní době má dvě děti, má syna a dcerku, že jo? 7-5 let, tak nějak to je. A když vezmu ten večer v té hospodě, tak tam jste si asi povídali. A nejen povídali. Tam si všimla toho, že jsi chlap? Jo, tam si vlastně po těch letech, co já jsem po ní toužil, tak si tam to asi všimla. Dali jsme to dohromady a myslím, že všechno super. No, všechno super, jak pro koho teda, jako mezi náma, abyste to dali dohromady tak, že jste spolu skončili v posteli, nebudeme říkat, že ne, a ty si vlastně... To vypadalo, že to je super. Jasně, a ty si vlastně hned druhý den přišel domů a odstěhoval si svoji přítelkyni, s kterou si měl před svatbou po tolika letech. Přiznám se, jako mně to jde docela těžko přes pusu tady ty věci, protože já být tou slečnou dívkou, tou, která má s tebou před svatbou, tak to asi schytáš zleva zprava, nevím, jako, nevím.
Co jsi řekl jako důvod, nebo jak jsi to pojmenoval, jako běž, zbal se, vypadni, svatba nebude? No já jsem to řekl tak, jak to bylo, že to mě vlastně to byla moje životní láska spoustu let, takže, že vlastně... Teď mluvíme o Kláře. O Kláře, že jsem ani nikdy nezapomněl, takže... A pak už jsem teda ani nedoufal, že by se to mohlo stát, ale stalo se to, že jsem se s ní zase viděl a zase se to na mě probudilo prostě. A teďka to bylo navíc na obě strany. Teď jsem přesně tak, takže já si myslel, že to klapne ten můj životní sen. A že, no, takže je to silnější než já. Takže jasně. No na druhé straně vidíš to, kdyby silnější byla ta láska k té dívce, kterou si poslal a vypoklonkoval ze svého života, tak bychom dneska neseděli tady, vůbec by si nemusel řešit to, co vlastně řešíš. A já se teďka dostanu zpátky k té dnešní chvíli, která tady je, která vlastně následovala. Ty jsi si vlastně Kláru nastěhoval domů i s dětma. Je to tak? Je to tak, no. Tam jste se tak nějak zžili, asi to fungovalo nějaký čas. Mě by teďka zajímalo, kdy nastal takový ten moment toho zlomu, že to přestalo fungovat. No, tak z mýho hlediska to bylo asi ve chvíli, kdy já jsem chodil hodně do hospody a asi tím jsem to celý to... Co? Tím jsem to jako pokazil? Poslal, kopnul, no, že jsem asi tomu té hospodě dával víc, než bylo zdrávo. No. Takže já tomu rozumím dobře. Takže ty na jedné straně si konečně získal svoji osudovou životní lásku. Ona se k tobě nastěhuje i s dvěma dětmi. A ty začneš chlastat? Jako tou radostí, já nebo? Já jsem začal občas s kámošema, že jo, když mi napsali, aby šel na pivo. Pak už se to stalo téměř tradicí. Dobře, ale víš, čemu nerozumím? Dobře, ale když to vezmu a ptal jsem se i bráchy na to a ptal jsem se i švagrové, teda když budu upřímný. Je to tak, že ale ty, když jsi měl před svatbou a měl si tu svoji původní přítelkyni, Haničku, tak vlastně ty si ale nepil. Neříkám, že jsi nechodil do hospody, občas si s kámošema šel do hospody, ale ty si prostě nepil. Tak mi vysvětli, jak je možný, že člověk začne pít ve chvíli, kdy vlastně konečně dosáhne v životě toho, co chtěl. To mě hlava nebere prostě. To je ta radost, ta euforie? Nebo? To byla souhra náhod prostě, když mi najednou vlastně de facto volali kluci a každou chvíli byla, nejdřív ten slavil dítě, ten tohle, každou chvíli něco. No počkej. Jsme začali chodit pravidelně, no. Oslavy jsou fajn, to je bezvadný, ale jako to ještě nedonutí člověka k tomu, aby se stal vlastně alkoholikem. A my se teďka bavíme o tom, že z tebe se stal alkoholik. A nemyslím to vůbec zle, já jsem strašně rád, že to umíš pojmenovat, že jsi mi to napsal tak, jak to je, protože ty jsi byl samozřejmě i v léčebně, k čemu se dostaneme. Já prostě jenom nerozumím a chtěl bych nějak pochopit, střebat, já nevím, možná mě to málo pálí, možná je to tím, že je večer. Nevím, ale ty to třeba pobíráš, jako tady to, jako že brácha je konečně šťastný a začne pít? No, tak to se chápe těžce, no. Já to prostě pochopit neumím. No, to se špatně pochopí. Ale fakt, že mu to jakoby v tu chvíli, když mu to vycházelo, tak... Tak to s ním šlo z kopce. No, protože byl jako, už jako měl to, co chtěl, byl šťastný, takže... užíval si život. A k tomu patřil i ten alkohol a bylo to takový... Takže ale... když byl brácha ve stresu a nebyl šťastný, tak nepil, a když byl brácha šťastný a bez stresu, tak začal pít. No, jo, je to takový... Já si myslím, že chlapi i tady, jak jsou kolem nás kameramani, tak to určitě teďka nepobírají. Jako, jo? To brácha měl, jako pivo měl rád vždycky brácha. Tak dobře, jasně. A z toho jsem v tu chvíli, když prostě se s tou Klárou jako seznámil, tak už jako v tom životě byl šťastný a už si užíval, jako, že vykecával se známýma, s kámošema. Chlubil se, jasně. A prostě a jel v té hospodě a jeli a jo, probírali ženský a... Jasně, rozumím, tak rozumím, ale nechápu. No já taky ne, to je prostě... Pak to alkoholu bylo hodně, no. Jasně. Alkoholu bylo hodně a... A teď zase chci vysvětlení po tobě, Romane. Alkoholu bylo hodně a stal si se na něm vlastně závislej a... Jestli jsem to pochopil dobře vlastně z toho mailu, tak ty si myslíš, že příčinou toho, že Klára zbalila děti a odstěhovala se od tebe, bylo to, že už to s tebou nemohla vydržet prostě, protože piješ.
No jo, já si tam tak myslím, že to je moje chyba. Jo, tak to jsem pochopil správně. A to, co se dělo a začalo dít potom, o čem my budeme teďka mluvit, tak to je v návaznosti na to, že jsi ji chtěl získat zpět. Přesně tak. Chtěl jsi odčinit to, co jsi vlastně udělal špatně. Mm-hmm. No a teď se zeptám. To bylo to, že jsi jí začal zahrnovat docela drahými dárky. Mm-hmm. Napřed to bylo, a říkám, když tak mě oprav, napřed to bylo tak, že vlastně jsi měl peníze, protože ty si vydělával dost peněz. Až došly peníze, tak si začal prodávat některé věci, které jsem měl doma, takový ty cený. Ty jsi říkal, že jsi tam měl nějaký obrazy a šperky po mamince vlastně a takový nějaký, co jste si rozdělili vy jako bráchové. A až toto všechno vlastně jako došlo, tak jsi začal půjčovat peníze. A když už ani nefungovalo to, že by ti někdo půjčoval peníze, tak si prodal dům. Přesně tak. A šel do léčebny. Mhm. Dobrovolně? No tak asi už nebylo zbytí v tu chvíli, protože už jsem se dostal do takových konců, že už jsem byl na tom alkoholu závislý, že jsem... Takže jsem šel dobrovolně, abych se z toho dostal. Jasně, aby si začal zase reálně jako fungovat. A všechny ty peníze, které jsi napůjčoval a které jsi získal z prodeje svého domu a podobně, tak to si všechno nalil do Kláry ve víře, že vlastně se vrátí zpátky, že si tím jakože koupíš? No, že se vrátí zpátky a že to bude zase, co bylo no, na začátku toho našeho vztahu. Můžu se jenom zeptat, kam by se vlastně vrátila, když si prodal? No, teď by se nevrátila nikam, protože to, ale... Ale ty si pořád ale... myslíš, a to je teďka to nejdůležitější, ty si pořád prostě myslíš, že ona se vrátí. Ty, i když jsi se vrátil z léčebny, což musím zaklepat jako super, že jsi to zvládl a brácha teda říká, že opravdu jako voda je u vás jako na denním pořádku, že ani brácha si nedá, aby tě neprovokoval. Sem se Klára s dvěma dětma určitě nevrátí, protože jsem by se ani nevešla dost na tom, že tady bydlíš ty, ale ty prostě reálně myslíš, že jsi se napravil, že se Klára vrátí, že to dáte dokupy a že to nějakým způsobem bude fungovat. Mm-hmm. Podle čeho tak usuzuješ? Podle toho, že naděje umírá poslední. To je sice pravda, je to taková hezká fráze. Já věřím pořád, no. Prostě tak mám celý život a já prostě věřím. Vždycky, když něco chci, tak prostě tomu věřím. Nezmezně, takže věřím tomu, že se to stane. Hele, jako upřímně, já vím, že to je blbá otázka, nevhodná otázka, možná bolavá otázka, ale nevadí ti, že jsi přišel možná o krásnou manželku, krásný manželství a že to všechno mohlo, já vím, že je to kdyby, ale že jsi to všechno zkazil jenom nějakou vizí něčeho, co nemůže fungovat. Protože mě by zajímala jedna věc. Co jsi všechno vlastně věděl o Kláře, když jste se dali dohromady, ona s dvěma dětma, proč neměla manžela, nebo proč najednou se tak rychle nastěhovala k tobě? Tak s manželem nějak, měl nějaký spory. Já jsem to ani pořádně vidět nechtěl, všechny ty důvody, prostě co bylo, bylo, takže měl nějaký spory od sebe. A mě zajímalo to, že vlastně, jaký jsem měl sen, jakože bejcí, takže se mi to splnilo. Bylo pro mě to důležitý. Takže alfa a omega byla to, že jste spolu. Ani jsem po ničem radši nepídil, prostě proč. Ne, mě jenom zajímá, co ti Klára řekla, protože běžně si lidi něco řeknou, že jo, nebo Klára třeba no, prostě přijde a řekne, jsem strašně ráda, že jsme se potkali aspoň po tolika letech a většinou je to tak, že řekne třeba takovou tu větu, dal jsem hloupá, že jsem si tě nevšímala dřív a mohla jsem mít lepší život třeba. Nevím, já nevím, to teďka prostě tady sypu nějaký bláboli jako možná. Než začneme rozuzlovávat některé věci, které jsou mým příjemné, tak mě by zajímalo, Marku, když
si věděl, že brácha půjde z léčebny, ty už si věděl, že samozřejmě nic nemá. Slovo nic znamená nic, protože nemá ani práci. Je to prostě tak, že brácha si řekne, musím pomoct bráchovi, protože kdyby se to stalo mně. Tak, jo, tak jako jsme rodina zase na druhou stranu. Jasně, asi ten mladší brácha, starší brácha většinou bude příkladem, že jo? No, tak jo, já ho mám jakoby, na jednu stranu je to furt jako v mých očích, je to chlap, že jo? Který je to šéf takovej. Je o 10 let starší, takže jako už od mládí ho mám jakoby trošku... Jako takovou ikonu. Ikonu. Já si myslím, že se to narovná to, ale jako ten život, co teď, jako to, co má za sebou, tak je... No, tak asi tak, no. Je to kotrmelec úplně strašný, jako. Mít všechno a nemít nic a já říkám jako poklona vůči tobě, že opravdu léčebna byla dobrovolná, šel si tam sám, dokázal jsi to, zvládl jsi to, já vím, že jsi unavený ze života, strápení a tak dál. Je mi jasný, že ti tady není úplně příjemně, že otravuješ bráchu, když, a říkám schválně slovo otravuješ, když víš, že čekají rodinu a že to není prostě na dlouhý trvání a že se musíš postavit na vlastní nohy. Ale mě malinko děsí to, že pořád čekáš na to, že prostě přijde Klára s otevřenou náručí a řekne, tak tady mě máš, ty ses mě ujal tenkrát s dvěma dětma, tak teďka ti pomůžu já, nebo já nevím, co si myslíš. Nevím. Já nevím, co si myslíš, co by si vlastně chtěl, protože to, co jsem pochopil před chvílí, tak by si chtěl, aby se Klára vrátila, aby to vlastně pokračovalo dál. Já se jenom ptám, kam půjdete. To je praktická otázka. No jasný. Já... Opakuju, že naděje umírá poslední a já furt věřím. Dobře, ale ty nemáš ani peníze, protože nepracuješ zatím a máš dluhy. K těm dluhům se ještě dostaneme, to je strašně důležitá věc. Já jsem ještě neřekl ani tu částku a zatím se nechystám jí úplně říct. A jenom se tě napřed zeptám, brácha ví všechno aspoň? Jo. Ví. Brácha ví všechno. Dobře. Já začívám poslední dobou spousty takových setkání a vždycky je to překvapení pro někoho. Tak já doufám, že pro někoho už to dneska překvapení nebude, alespoň tady v tom seskupení, tak jak tady jsme. Zkoušel jsi Kláru kontaktovat? Jo, zkoušel. A? Neusměl jsem. Co ti řekla? No, nebere mi telefon, nereaguje. Aha, jo, takže jako nekomunikuje. Na SMSky, vůbec. Já nevím, jestli třeba nezměnila číslo, nebo... No, kdyby ho změnila, ale, tak ti nezvoní, takže je to... Nebo zjistíš v dnešní době, já nevím, jaký máš telefon, ale na většině telefonů zjistíš prostě, jestli se ta zpráva doručila, nebo ne, pokud tě nemá v nějaký blokaci, nebo... Chápeš, že jsi udělal spoustu chyb? No, jasně. Taková ta nejzásadnější prodat dům, jenom proto, aby... Ty peníze si na jedné straně propil, na druhé straně, aby si je rozfufuroval za dárky, který si posílal, ale vlastně ani pořádně nevíš, jestli si je Klára převzala, nepřevzala, nebo jestli někdo ukrad. Nevím. Ty jsi zamilovaný pořád? Jo. Zrovna brácha nerad poslouchá, teda my jsme se o tom bavili. On by byl raději, můžu mu to říct, jak jsme se bavili? Jo, klidně. On by byl raději, kdyby si prostě na Kláru zapomněl, kdyby si ten život začal stavět znovu. Já vím. My jsme se o tom taky bavili. Ale ono je to těžký, jakože. Věci neporučí, že jedna věc je toho. Pravdy to je vždycky, no. Nechci působit jako nějaký chytrák, ale přece, kdyby tě Klára milovala, tak je první člověk, který tady je a který se zajímá, co s tebou je. A možná by, já nevím, jestli existují nějaké návštěvy v léčebně, ale prostě aspoň by tě kontaktovala, jestli něco nepotřebuješ. Nebo prostě byl by nějaký zájem a když už nic, tak by asi třeba přišla aspoň za tvým bráchou, protože ví, kde bydlí, ví, kdo je a projevila by nějakou starost. To se prostě nestalo, že no. Ani u toho. Tak ona si moc nekomunikovala nikdy. Aha, ani předtím jako jo. Takový jako, říkám, že to nějak jako, ale tak jako nekomunikovali jsme. Mám teda rozumět tomu, že ty jsi to bráchovi rozmlouval už od začátku? No, mně se to nikdy moc nelíbilo. Proč? Nevím.
Tak musíš k tomu mít nějaký důvod. Samozřejmě, ale tak jako... Je to brácha, já nechci jako nějak... Ne, já to... Víš co, ale zase, já jsem řekl, že sem přijedeme, ale že chci prostě vědět, co si o tom myslíte, jaká je pravda a tady ty věci. Já moc nehraju na ty hříčky, jakože... Myslím si, ale neřeknu, abych někomu neublížil. Já si myslím, jakože prostě ublíženo už tady bylo na všechny strany docela dost. A myslím si, že za to pikáš teda úplně šíleně. Teď zase na druhé straně brácha má trošku narušený svůj osobní život, což si nebudeme nalhávat, že ne. Takže máš něco, co vlastně si měl vždycky na srdci, co si prostě bráchovi třeba neřekl, protože jsi mu nechtěl povídat do života nebo tak, ale... To je právě to, brácha je starší. A je to kus jako takový ten chlap, který bych si normálně bral příklad. Nebo asi bych si ho bral i v té chvíli, já se ani nedivím, že se zamiloval. Ona Klára je fakt pěkná, působí dost jako... No, chlapi na ní vědou. Jdou na ní. Je taková příjemná, odměřená, člověk se nedozví, jako, jestli má špatnou náladu, nebo jo, je taková... Takže asi, když ji člověk nezná, tak no, nedivím se bráchovi, jako, že se zamiloval. Ale právě to, že jakoby ta Klára je taková... Je jako pod tou slupkou je taková. Je prostě odměřená ve všem. Nikdy se s ním nenavázal vztah, na to jsem jeho brácha, tak jako jsme se fakt nikdy jako nějak, že bychom se smáli u televize nějakým obyčejným vtipům, nebo prostě je to zvláštní. Na to, že vlastně schodí s mým bráchou a no, takže bylo to takový hodně obměřený, říkám, do toho bych nekecal, jakoby, nikdy ani nikomu. Dobře, zeptám se tě na rovinu, ty jsi ji nevěřil nikdy, že? Ne. Ty jsi myslel, že bráchu využil? Nebo si to myslíš? No, má tak, no ano, jako, nebo myslím, já si to nemyslím. Ale zase, jaká záleží na bráchovi, jak je zamilovaný, ne, je to takový... No řekněme, že kvůli ní brácha přišel o všechno. No už jenom takové, to už je... Teď pominu jako, úplně to, že začal pít, dobře, to je... Že to je něco, co by člověka jako mělo úplně, jo, že když hlavou narazí do zdi a narovnat ho, ale nestalo se to. Takže, jestli to moje hlava pobrala dobře, to znamená, ty máš pořád výčitky, že jsi jí dal málo, protože vlastně si to všechno pokazil, protože jsi začal pít. Jo, já jsem... Takže jsi to zkazil vlastně jako ty. Já jsem první, když byl zdrávo, takže... A proto jsi jsem o ní přišel. Jo. A to, co jsi jí vlastně potom jako dával ty dárky a prodával si svoje věci jenom proto, aby si mohl koupit dárek, tak to bylo všechno jenom z toho důvodu, aby si odčinil svoji chybu. Jo, přesně tak. Ty jsi neuvěřitelný. No... Co by dala spousta žen, které jsou samoživitelky, jsou s malými dětmi nebo s malým dítětem, kdyby měli takovou šanci, že se do nich zamiluje takový chlap jako ty, s takovým barákem, který jsi měl, s takovým autem, zahradu, s dobrou prací. Zeptám se tě na rovinu. Co by si dělal, kdyby si Kláru potkal? Kdyby si šel zase třeba, já vím, že nepojdeš do hospody, ale pojdeš třeba po parku a to jako potkáš prostě Kláru. Tak snažil bych se jí dostat zpátky, že jo? Co by si jí řekl? No, jestli to neskusíme znovu. Jako, že jí miluje? No, určitě no. Co si myslíš, že by ti řekla ona? To těžko říct, no. Vzhledem k tomu, že nebere telefon, tak by to asi neobětovala, ale co by mi řekla, nevím, ale asi by jakoby do toho nešla, ale prostě já bych to zkusil, protože to tak cítím. Teď se tě zeptám takovou divnou otázku. Myslíš si, že ti Klára něco dluží? No, jak se to veme, no. Svým způsobem vlastně asi i jo. No. Co? No já myslím, že těch dárků, co jsem jí dal, že jich bylo dost.
A jsou to dárky? A jsou to dárky. Dává se dobrovolně, ona je nechtěla, ona ti neříkala, kup mi auto aspoň a podobně. Ten čas za to, že... To znamená, že za dárek očekáváš odměnu? No, jakože po tom, co za všechny ty dárky, vlastně bych asi mohl mít šance. Bych, Romane, já to řeknu teďka hloupě, jo, ale ona odešla a ty mi říkáš, že odešla proto, že jsi začal pít. To znamená, ty jsi ji zklamal. Dobře, budu to myslet teďka líp než brácha, že tě nevyužila, ale že se prostě snažila s tebou být, ale ty jsi propadl alkoholu, protože jsi byl najednou šťastný. Ona zbalila zase děti, protože to nechtěla zažívat, aby děti třeba byly svědky toho, že chodíš opilej domů. Nevím. A na druhé straně ty, protože odešla, tak si začal blbnout. Prodával si věci, prodal si dům, začal si spůjčovat peníze. Jenom proto, aby si jí kupoval dárky, které měly být náplastí na to, co si provedl. To znamená, zase řeknu, začal si pít. A ty teďka říkáš, že ona ti něco dluží a že vlastně za ty dárky by měla být povinována se ti odvděčit alespoň nějakou přítomností. Já si teda osobně myslím, že to je blbost. Protože ať je Klára jakákoliv, i kdyby byla s prominutím vyčuraná, tak jak si myslíš ty, že bráchu využila, zneužila, já nevím co všechno, tak si myslím, že by tě o ty peníze připravila úplně jiným způsobem. Že by prostě chtěla peníze, nechtěla by dárky. Aby se mohla postavit na vlastní nohy, aby si mohla koupit svůj dům a přiznejme si, že když prodáš svůj dům, nebo když si prodal svůj dům, tak ona si mohla koupit klidně dva malý. Protože my se nebavíme o malém domečku, který jsi měl. A to, že si propil a rozdal svůj dům. Za to teda při vší úctě, i když ji neznám a i když si o ní můžu myslet cokoliv, tak za to Klára přece nemůže. To je tvoje dobrovolnost, to je to, že jsi to umanul. Přesto všechno si myslím, že brácha si myslí pravý opak, jasně, že by ti to měla vrátit a ty bys měl ty věci zase třeba prodat, protože vím, že si koupil i auto, to vím. Nevím, jaké byly ty další dárky, ale prostě auto samo o sobě stálo balík, tak ano, mohla by ti ho vrátit, bys ho prodal a měl by si kus na dluhy. Ty dluhy. Ty jsi vlastně půjčil peníze v bance.
jenom souhlas, jestli sem můžeme pozvat jednoho hosta. K tobě domů. Jo. Jo. A když ti řeknu, že jsme kontaktovali Kláru a ta přišla? Tak super. Já si úplně nemyslím, že to je super. Jasně, jo, takže... Ale jako já ji určitě rád uvidím, protože si ji nemůžu dovolat a toho. Když nám reagovala na první SMS-ku a velice slušně a prostě... Prostě odepsal. Když se pak s ní kolegové domluvili a vysvětlili si situaci, tak souhlasila i s tím, že přijde. Proč a co jí k tomu vede a jak si to mezi sebou vyříkáte, to už samozřejmě není mezi mnou a váma, nebo mezi bráchou a váma, ale je to jenom mezi váma. Takže jestli si myslíte, že je ten správný okamžik, aby jsme ji pozvali, tak by to bylo hrozně fajn. Jseš na to připravený? Jo. Nevadí to teda? Nevadí, no. Takže já poprosím moje kolegyně, aby otevřeli dveře a pozvali Kláru sem dovnitř. Kláro, dobrý večer. Zdravím. Dobrý večer. Ahoj. Zaprvé jsem rád, že jste přišla. To jsem rád. Děkuji za pozvání. To si vážím. Uslyšíte to v televizi. Já nemůžu říct úplně, že bych si o vás myslel hezký věci. Na druhé straně si o vás ale nemůžu myslet ani špatný věci. Já vůbec nevím, jak vás mám uchopit, protože vás neznám. Já jsem o vás jenom slyšel. Jasně. Na jedné straně nic dobrýho a na druhé straně při představě, co všechno jsem slyšel předtím a dnes, tak ani z té druhé strany to není nic dobrýho, protože ono to vypadá jako vypočítavá kalkulačka, když to řeknu takhle slušně. To nechápu, z čeho soudíte. To, jak to bylo všechno rychlý, ale to je, omlouvám se, říkám znovu, neznám vás, je to jenom to, co člověk slyší a jak s tím prostě zachází. Potkáte chlapa, kterýho jste nikdy nechtěla, přitom jste ho znala, pak najednou přeskočí jiskra, to pochopím, protože lidi s odstupem času přehodnotí hodnoty, které měli a člověk se může zamilovat do někoho, kdo se mu zdál být ošklivý, nehezký a naopak přestane milovat toho, kdo byl krásný. To se prostě děje. Takže jasně, přeskočila si nějaká jiskra, svůj život jste měla už poskládaný jinak, možná zbabraný, do toho dvě děti. A mě by spíš zajímal ten důvod toho odchodu, jestli se můžu zeptat. Důvod odchodu od něj, ve chvíli, kdy byl. Tak já bych hlavně chtěla říct, že v každém životním období člověk jakoby se nějak cítí, jo. Takže to, když jsme se vídali třeba dřív, tak bych si ho ani nevšimla a když jsme se vlastně potkali v té hospodě, tak to pro mě prostě byl takový jakoby blesk čistého nebe a takový dveře jakoby do mýho vysněného světa, kdy jsem s ním mohla být a mohla jsem s ním žít. Ale rozhodně nechci chlapa, který chlastá prostě, jako to je pod mý úroveň. Tomu rozumím. Takže to byl ten důvod. Přesně tak, no. Kládo, a musím se zeptat, protože já nevím, co všechno víte nebo nevíte a samozřejmě, až se třeba na ten pořad podíváte, tak se dozvíte, co se všechno stalo. To, že vás kontaktovala, vy už jste to nechtěla nějakým způsobem akceptovat, to je vaše rozhodnutí a do toho vám nikdo nemůže mluvit. Možná to dělá maminka i skrz děti a nevím, jako jak to je. Ale člověk, kterýho jste najednou začala milovat, se dostal na úplný dno. A na to úplný dno se dostal skrz svoje chyby, to je chlast. Jasně. A druhá věc je, že vlastně bezhlavě začal prodávat věci jenom proto, aby vás získal zpět a zahrnoval dárky. Mě by jenom zajímalo, ty dárky, jako auto pochopím, to je praktická věc, ale když vám přijde jeden šperk, druhý šperk, když víte, že to má hroznou hodnotu, člověk to přijme třeba, jako jo, tak si říká, buď to tak je blbý, že mi to posílá, ale je to dárek, tak si to nechám. Já bych řekla, že je jenom hodnej. Je prostě hodný. Mm-hmm. Jak jinak to mám brát? Nevím. Ptám se. A teď jsem zvědavej hrozně já, víš co, ale já bych chtěl, aby si se zeptal ty.
to, co potřebuješ vědět. Ty nic nemáš dneska. A mě by jenom zajímalo, jestli to víte, že nemá vůbec nic. Asi... Jo, doslechla jsem se to, no. A nechává vás to chladno. No a co mám jako dělat? To je jeho rozhodnutí. Takže ta láska je pryč? Takže třeba takový jako, že... Já mám partnera a miluji někoho jiného. Takže rozumím. Určitě nemůžu tvrdit, že jsem zamilovaná. To je jasně, jasně, jasně. Prostě ta etapa skončila. Přesně tak, je to prostě pryč. Jo. To nevím, jestli jsi věděl, že už s někým jsem, takže... si to právě dovídáš zřejmě. Tak proto jste nezvedal telefon. Takže už mě kontaktovat nemusíš. Dík za info teda. Že co, že? Že dík za info, protože jsem se snažil kontaktovat, tak mi to ani napsala, ani nic, ani nevzala telefon. Takže... No ale rozešli jsme se, takže jako žádnou takovou povinnost nemám. Jasně, na druhé straně zase řekněme si fakt jako, že... Já to říkám nerad, ale nikdo po tobě nic nechtěl. Nečo, neříkám, že jo. Pořád říkám, že dar je dar a můžeme si každý myslet cokoliv, může si to myslet brácha. Jo, takže jestli tohle je všechno, co bych tomu mohla říct? Chcete odejít? No, asi to bude nejlepší. Kláro, já děkuji. Děkuji za pozvání. Mějte se hezky, ať se daří. Děkuji. Tak co teď? Je to dostatečný náraz? A myslím, že ano. Já se omlouvám, ale prostě my jsme si jenom řekli, že prostě, jestli se nám to podaří, je to to, co potřebuješ, protože je to z očí do očí. Je to prostě vyslovený, je to řečený, je to pojmenovaný. A vidíš sám, že prostě ten zájem je nulovej, nikde nic. Jako a s prominutím si můžu jenom myslet, že seš pitomec, který furt posílá dárky. A nemyslím to zlé, protože člověk z lásky dělá spousty blbostí, ale když je ta láska jednostranná, tak já si myslím, že brácha má pravdu v tom, že si prostě jednou dne měl přestat. Tak co bude dál? Postavíš se na vlastní nohy? No, jo. Jak říkám, určitě jo. To je jenom otázka času, ale určitě se postavím na vlastní nohy. A budeš se muset postavit čelem tomu, co tě vlastně čeká, to je splácení dost vysokýho dluhu. No, to je no. Já prostě věřím tomu, že to dám. Je to otázka času. Ale já ti... Nemalýho času, ale... Já ti věřím taky prostě... a já hlavně si myslím, že teď, jako když máš otevřený oči, tak... Prostě já jsem takovej a budu bojovat a věřím tomu, že... Říkal, nebude to za týden, ale prostě věřím tomu, že to splatím, že vlastně... Pamatuj si, že jsi vždycky prostě... příkladem pro svého mladšího bráchu. To by měl být ten hnací motor. Kterým se bavíme. Já vím, že to dokážu, že se to dostane. A on to ví jaký. No, myslím si, že hlavně brácha si přeje strašně moc rychle, aby se vypadla. To teďka zlehčuju, ale... Takže postav se na ty vlastní nohy co nejrychleji. No. Já vás tady, chlapi, teďka nechám, protože si myslím, že taková ta moje mise u novým Jičíně asi končí. Já se omlouvám, že to muselo být takhle tvrdý, ten náraz, ale souhlasíte asi oba, že by to jinak pokračovalo dál a ty by ses utápil v nějaké naději. Snad se něco zlomí. Já věřím. A zase narovná. Věřím, že jo. Takže se mějte, já poprosím mý kolegy, aby jsme vypnuli kamery, protože teď už to bude jenom vaše a my se rychle vyklidíme a půjdeme pryč, tak kluci, vypněte to, prosím.